Dámy a pánové, naším dalším hostem je Tomáš Mikolov. Dámy a pánové, Tomáš Mikolov je asi náš nejcitovanější vědec. Zhruba. Jako porovnává, ale jo. A abyste měli představu, pracuje pro společnosti Google, Facebook, Microsoft. Je to vědec světová extra třída. Tomáš Mikolov má lví zásluhu na tom, že když se dneska budete dívat na jakýkoliv text na Google, zejména v prohlížeči teda tak, a dáte si přeložit, tak ten překlad je o třídu, a to bych řekl, že je teda znatelně za poslední 3-4 roky. Nevím, jestli se... Trochu díle. Jestli od 2017 možná. No, ale je to, jako já jsem si toho všimnul za poslední 3-4 roky jako o třídu nebo o dvě, nebo výrazně lepší. Tak, že to skutečně není hatamatilka, že ten překlad je velmi srozumitelný s občasnýma chybama. U věcí, jako je zpravodajství, není důvod číst český noviny, můžete číst celý svět a dozvíte se všechno. A vy na to máte výzásluhu svým vlastním objevem, že jo? Ale mě zaujalo, že ten začátek byl, že vy jste se tím zaobíral už tady v diplomní práci. Tam vám řekl někdo, že jste se zbláznil trošku, že jo? Že to takhle nejde. Že takhle se nedá pracovat s jazykem. Já to říkám tak, jak jsem to pochopil. Já to klidně můžu převyprávět, no, jako... Tak to řekněte. Z mýho pohledu, no, tak já jsem začal dělat právě na té zmiňované diplomce v roce 2006 a mě jako dost zajímalo vždycky to spojení umělé inteligence a jazyka, protože jsem prostě myslel, že pokud máme vyvinout umělou inteligenci, tak s ní budeme muset umět komunikovat, jinak by byla jako zbytečná, jo. Tak jsem začal dělat s tím jazykem a vzhledem k tomu, že jsem měl jako dřívější zkušenosti z jiných oblastí, tak jsem měl dojem, že ty modely, které se tam používaly už asi nějakých prostě několik desítek let, že by mohly fungovat líp, jo. A tak jsem začal kombinovat různé znalosti prostě z různých oblastí a přišel jsem s docela jednoduchým nápadem prostě používat tady neuronové sítě, a ty umělý teda, což jsou matematické modely, ono to zní hodně vzletně, jo, ale nakonec to jsou docela jednoduché matematické modely, aby to zlepšilo v té době teda češtinu, jo, protože já jsem dělal tu diplomku na rozpoznávání nějakých českých přednášek, aby to prostě počítač přepisoval. A ono to bylo dost katastrofálním stavu tehdy. Bylo to jako strašně kostrbatý tehdy, když byste použil ty staré modely, to byla prostě stará statistika přes nějaký engramový modely, to tady nebudu vysvětlovat, ale v podstatě to si necháme na jindy. Jasně. A v podstatě šlo o to, že když jste z toho modelu třeba generoval nějaké české věty, tak ono to dělalo chyby, které by neudělalo ani prostě tříletý dítě, ano, jo, v tom jazyku, že ty koncovky na sebe nenavazovaly a celý to bylo prostě jako takový rozbitej jazyk. No a ty neuronové sítě právě měly tu výhodu, že ty slova neviděly jako kdyby nějaký oddělený jednotky, ale dokázaly vidět ty podobnosti mezi slovy, že tam je nějaký skloňování, nějaký předpony, přípony. A celý to bylo tak jako jednoduchý matematický model, že se to dalo použít na jakýkoliv jazyk, na jakýkoliv data, takže mi to přišlo strašně zajímavý. Jak už jste zmiňoval, tak ne všem lidem to přišlo zajímavý, takže třeba jako lingvisty to dost, jako pro ně to byl takový rudej. No tak lingvisti jsou popuzený vždycky kvůli jazyku, jasně. Ale oni neznají IT svět, že jo? Oni vždycky říkají, že s jazykem se nedá dělat skoro nic. No, ono to bylo takový, že víte, když máte experta na nějakou oblast, tak on nechce, aby ho někdo nahradil s nějakým blbým matematickým modelem a chce prostě tu svou expertní znalost, kterou získal za 20 let, tak to chce, aby byla prostě důležitá. Teď vy teďka za ním přijdete a řeknete, to se dá dělat jednodušeji, tak vás prostě nebude milovat, že? Tak a vy, když jste napsal tu diplomku, tak on vám to napsal, že to je blbost úplná, ne? U diplomky mi ještě dal teda Bčko, tam to ještě prošlo, ale později, když jsem musel psát během doktorského studia před disertační práci, tak s tím mě teda vyhodil, že to prostě kravina, nikdy to fungovat nebude a ty výsledky, co už tam mám jako ty pozitivní, tak jsem si určitě vymyslel a sfalšoval. No jasně, no, tak asi takhle to bylo, no. No a tak vy jste ale odevzal tu diplomku, tady jste ukončil studium a jak jste se dostal k těm příležitostem venku? Jasně, no to taky bylo zajímavé, protože jak jsem začal vydávat ty články tady o těch modelech, tak na začátku tomu fakt jako skoro nikdo v té komunitě nevěřil, protože tady těch pokusů překonat ty staré modely tady byla celá řada, dělali na tom celý generace vědců, nikomu se to pořádně nepodařilo, vždycky něco fungovalo na malých datech, na velkých už zase ne. A mně to fungovalo právě i na velkých datech a jako lidi tomu fakt jako dlouho odmítali věřit, trvalo to možná tak rok, dva. Já jsem vydal open source
Česko, takže všichni si to mohli stáhnout z internetu, ověřit, co furt tam hledali nějaké chyby a takhle. Ale jakmile vlastně tomu jako pár lidí uvěřilo, třeba v korporacích jako Microsoft, IBM, tak se to začalo šířit docela rychle. Najednou to byl strašně velký zájem. A to samozřejmě pro mě bylo super, protože všichni chtěli používat modely, kterým jsem rozuměl nejlíp na světě, takže pak jsem si mohl vybírat, kam půjdu. No a šel jste kam? No, tak protože těch nabídek jsem měl víc, tak jsem si chtěl vyzkoušet prostě víc věcí, tak jsem stihnul narychlo internship Microsoft Research, ještě než jsem rozdal dizertační práci, no a pak jsem šel do Google, protože jsem si říkal, Kalifornie, to bude prostě super, tam bude prostě svítit slunko, furt tam bude hezky. A navíc jsem měl ještě ten plán, já jsem napsal i v dizertačce někde v abstraktu, že prostě ty modely věřím tomu, že by mohly zlepšit Google Translate. A takže když jsem přišel do Google 2012, tak jsem hnedka začal prostě komunikovat s týmem Google Translate. Já jsem se teda vybíral, do kterého týmu půjdu. Jsem měl na výběr Google Brain a Google Translate. A ten Google Translate dělá to, prostě tu aplikaci, to znáte. A Google Brain to byl zrovna jako novej tým, ale byli tam jako strašně slavní lidi ze Silicon Valley, z Google. Vedlo to tam jako nejdůležitější inženýr v celém Google, co to mělo jako speciální pozici sám pro sebe. Takže mi to všichni doporučovali, že to je prostě ten jako super nej tým. Jo. A bylo to tam jako skvělý, no. Tak. No tak počkejte, vy jste tam ale někde byl vystavený tomu, že vy jste viděl teda, jak to dělají oni do té doby, ne? Mm. A teď jste měl ukázat tu vaši aplikaci nebo implementaci, jak by to fungovalo, ten váš koncept, ne? Jasně. No tehdy Google Translate vedl Franz Och, což byl takový slavný Němec, tady, jako německýho původu vědec. A ten byl strašně chytrý, často vyhrál různý soutěže a já jsem s ním jako strávil dost času a přišel mi moc fajn, ale byl taky docela konzervativní, jo, takže jako přesvědčit ho trvalo docela dlouho a jako přijít prostě tady s nápadem, že jo, použijeme neuronové sítě tady pro zlepšení Google Translate, to prostě to bylo jako science fiction v té době, protože trénování těch modelů zabralo strašně moc výpočetního času. Bylo to prostě složitý, trvalo to dlouho. A složitý výpočetně, myslím, koncepčně to byl jednoduchý model, a prostě když to trvá 2 měsíce to natrénovat, tak je to příliš pomalý. Takže tam bylo ještě třeba to zlepšovat, zrychlovat. A já jsem byl vlastně na začátku tady té spolupráce, ale pak to ještě rozvíjeli samozřejmě další lidi, proto jsem říkal, ono se to začalo používat pro češtinu asi někdy v tom roce 2016-17 a to už bylo dávno potom, co jsem z toho Google odešel. Takže já jsem vlastně nastartoval tady tu spolupráci. Vymyslel jsem některý z těch prvních modelů, ale od té doby se to iterativně vylepšuje. Na tom, že dělají desítky lidí. No. A prosím vás, já mám k matematice takový obdiv. Hmm. Vždycky jsem měl strašně špatné známky, jak říkám, a od té doby, co jsem odešel ze školy, tak všichni kolem mě počítají daleko hůř než já, nevím, jak je to možné. To vám asi taky nevysvětlím, no ale... Já jsem si našel asi ideální prostředí blbů, který umějí matiku ještě hůř. Já nevím, ono je to možná taky o tom, jak se ta matematika vyučuje, no, že? Protože asi, ono to chce, aby ty lidi k tomu měli vztah. A já mám takovej dojem prostě za tu svoji kariéru, a když vidím, jak fungují třeba jako ti studenti nebo výzkumníci, když lidi dělají něco, co je baví, tak jsou jako 10x efektivnější, než když dělají něco, co je nebaví. No to určitě, no. Takže jako vysvětlit těm lidem ty zajímavé části matematiky. Já si myslím, že ono se taky v matematice často učí ty věci, které jako víte, že nebudou užitečný, jo. Ještě jsem se chtěl zeptat, Tomáši, zajímavý je, tak jak dlouho jste byl ve Spojených státech? Jak dlouho? No. Tak jako od roku 2010 jsem tam jezdil na internshipy, 2012 jsem začal pracovat full time a tak nějak jsem se vrátil do té Evropy 2019 asi. No, tak je zajímavý, že jste se vrátil a učíte tady, protože to nebývá tak zvyklý. Tak já vlastně jako neučím, já si vedu jako vědeckou skupinu. No. Vedete si, jo. Jsem ta vědecká skupina, třeba kdybych byl členem vědecké skupiny, můžu přijít ráno, když chci? Jo, to je právě ta výhoda té vědecké kariéry. No. Já jsem trošku vědec v tomhle. Že jako nejde o to, kdy tam jsem, ale jaký mám výsledky, ne? Jo, přesně tak. A stane se vám třeba, že někdo něco vynalezne, až vás to naštve? Něco vynalezne a no, naštve mě to, jak na jako to mě naštve spousta věcí. Mě naštve, když někdo vynalezne něco, co nefunguje, ale jak si to tak jako... Tlačí. Přesně tak, no. Je tam ten marketing a pak se prosazují často jako věci, které jako ne tak úplně fungují. Ono je to takový jako klasický kolečko těch inkrementálních zlepšení, kde máte prostě něco, co už funguje. Vy to jenom vezmete, trošku to jako pošudláte, pak řeknete, že je to přesnější, ale akorát je to teda pomalejší, pak to zase pošudláte a teďka jako je to zase jako rychlejší, akorát je to méně přesný a tak jako vydáte několik článků a vrátíte se zpátky tam, kde jste začal. Jsou to 4 inovace teda, kterýma to prošlo. Ne, ale tak je zajímavý, že potom všem jste se nakonec sem vrátil. Oni často tam zůstanou kvůli té vědecké práci, že tam mají k dispozici třeba lepší vybavení, myslím, těch databází nebo tak, ale to dneska asi není. No. No to je rozhodně jako spousta výhod v Americe oproti Česku, jako a co si budeme povídat, ty platy tam jsou třeba úplně někde jinde, že... To vím, to jsem nechtěl zmínit, to je bolavá oblast. No,
Ne, ale ještě mě řekněte mentálně, to mě zaujalo, protože vy jste říkal tohleto sebechvála smrdí, to tam opravdu nefunguje, protože to se tady, já nevím, jestli jste to taky tak zaregistroval, měl jsem pocit z těch rozhovorů s vámi, že jo, tady se to pořád zdůrazňuje vlastně do dneška. Pokora, nikam se necpat, tak jako počkat si na tu výhru, vyhrát s pokorou a tak dále. Co si o tom myslíte? No, je to rozhodně chyba, protože jak jsem říkal, my i když tady něco vymyslíme, tak pak to třeba neprodáme, a nevytvoříme kolem toho firmu, nevytvoříme nějaký startup, a jako jak můžeme vytvořit třeba další Google někde jako v Česku, a když tady ty lidi prostě tak nějak jsou tak velmi skeptičtí vůči svým kolegům a když máte prostě pochválit nějakého kolegu, tak u nás je to prostě strašně těžký v té vědecké komunitě teda. A to nejen vědecký, tak to se... A i ti věci sami sebe pochválit nemůžou, protože tady máme prostě zažitý, že sebechvála smrdí a takhle. Sebechvála smrdí a takový. A mnohem raději prostě tady slyším, budu opakovat takové ty věci, jakože my jsme ti malí Češi, co nikdy nic nedokázali a nemá se cenu jako vůbec snažit, protože to stejně fungovat nebude. A to si myslím, že jako velká chyba, že se tak jako snažíme se prezentovat mnohem důležitější, než jako ve světě jsme. My sice nejsme nějaká velmoc jako Spojené státy, ale zase, když se na to podíváme, tak my jsme prostě země, která tady má jako velmi dlouhou tu technickou tradici. A průmysl tady prostě za Rakouska-Uherska, tak jsme byli prostě tady velmoc a dodnes tady máme prostě tady ten odkaz, máme tady technické univerzity, skvělé školy a super chytrý lidi a máme jich tady hodně a ten potenciál máme jako výrazný, jo. Takže já si myslím, že není důvod toho jako toho malého sebevědomí a jak říkám, těch úspěchů máme celou řadu právě v té vědě. Jsem právě potřeboval, abyste tady řekl. Jasně, no, tak to říkám. No. Jsem si říkal, Mikolov to tam řekne a to jste mi splnil. Ale já vám nejen gratuluju, ale i děkuju, protože ta vaše práce prezentuje celou zemi a je to obrovský úspěch. A vy se, přátelé, podívejte, když si necháte něco přeložit, jak dneska je to dobrý, můžete si číst švédský noviny, maďarský noviny, je to úplně o něčem jiným, než to bylo ještě před třema rokama. Tomáš Mikolov! Dámy a pánové, a teď si dáme slíbenou píseň Lucie Bílé a Jana Bendiga. Jednu malou chvíli. Často chvíle, který máš, ti připadaj, že všední jsou, dokud je nestratíš. Všechno, co je fádný, vzácný a zapádný, čas si nikde nekoupíš. Jako když jsem byla malá a z obýváku hrála deska, co praskala. Já tančila do rána a v kuchyni mi máma do rytmu tleskala. Nepromarni ani jeden den, víš, každý příběh ke konci se chýlí. Tak nepromarni tady ani jednu malou chvíli. Vždyť život tady máme jen jeden, než nadějíš se, ocitneš se v cíli. Tak nepromarni tady ani jednu malou chvíli. Proč si lidi všímaj věcí, co jsou zřejmě přeci, až když nejdu vrátit zpět? Proč čas tak rychle letí, co je to za prokletí a vše je jednou naposled? Když vidím svýho syna, jak roste před očima, po zádech mi přejde mráz. Ještě včera dítě byl a já lituju těch chvil, kdy neměla jsem na něj čas. Nepromarni ani jeden den, víš, každý příběh ke konci se chýlí. Tak nepromarni tady ani jednu malou chvíli. Vždy život tady máme jen jeden, než nadějíš se, ocitneš se v cíli, tak nepromarni tady ani jednu malou chvíli. Važ si lidi, co máš rád, dej se, dokud smí se ptát, každý úsměv zahřeje, každý pohled do očí, větší příběh natočí, když si pouštíš z displeje. Každá chvíle, co tu máš, možná jen to nevnímáš, je vzácný drahokam. Proto vždycky dobře zváš, komu tenhle poklad dáš, nezjistíš, že jsi sám.
promarní ani jeden den. Víš, každý příběh ke konci se chýlí, tak nepromarně tady ani jednu malou chvíli. Nepromarní ani jeden den, víš, každý příběh ke konci se chýlí, tak nepromarní tady ani jednu malou chvíli. Když život tady máme jen jeden, než naději se ocitne se v cíli, tak nepromarni tady ani jednu malou chvíli. Tak nepromarni tady ani jednu malou chvíli. Tak nepromarni tady ani.